Čau, zdravím vás Jirka u třetího dílu z Milionér Elite. V dnešním díle si udělám, se zaměřím na Tinker's Construct, v kterém si udělám základní nástroje. Vím, že si můžu udělat železný krumpáč, ale tady ten krumpáč z tohle modu má je takový, má prostě výhody. Nejdřív se takhle udělá to, forma, jo, musím tam dát. A ještě najdu tyčku. Jo, tohle je tyčka. Teď jdu takhle sem. A takhle si vlastně udělám konec toho krumpáče. Když tam dám to, tak si udělám tyčku a ještě jednu zbyde žád, který ani nemusím. Tak. Teď si tu odložím tyhle ty. A teď ten nástroj spojíme. Tak. Čekejte. Jo, ten chce ještě takový kříž. Tak, teď si to už zase. Teď si to takhle spojím. A mám takhle ne. Pick, ax. Tak. Jaký má výhody tento krumpáč? Za prvé se dá takhle s pomocí kamene opravovat. To je první výhoda. A pak se dá ještě vylepšovat. Kdybych tu měl takovou chytrou knížku, tak vám to ukážu, ale tu nemám. Tak já teď vám ukážu, jak rychle kopat. Je to, měl by být o trochu lepší než cobblestoneový. Tak to vyzkouším tady na nějaký. Jo, je trochu rychlejší. Zatím si ho teda nemůžu vylepšit, protože ty vylepšení jsou trochu náročnější na suroviny, ale několika, no prostě někdy v blízké době už si to můžu vylepšit. No tak já tu vykopu to uhlí a ukážu vám, jak se tenhle krumpáč dá opravit. Poškozuje se teda trochu rychlejš, ale zase ho můžu opravit. Pak se dá udělat ještě taková velká pec a v ní se dají dělat slitiny, ale ta velká pec chce trochu víc surovin. Ale kdybyste chtěli, tak v příštím díle můžu udělat. A udělal bych si asi nějaký, třeba, já nevím, nějaký nástroj speciální. Nebo jenom železný a dal bych tam lapis a měl bych na něm looting. Teda ne looting, fortune. No, tohle ani nevím k čemu je, ale stejně to vykopu. To se může. A? Teď jenom něco koupnu. Nějaký kabel? Kvarcový nástroj? Tak
Zkusím si z toho kvarci udělat lopatu, jak bude dobrá, mě zajímá. Tak si ten krumpáč zajdu opravit. Asi budu teda používat stejně železný krumpáče, ale takhle jsem vám to jenom chtěl ukázat, že takhle ty nástroje jdou. Tak teda v příštím díle buď udělám tu velkou pec, Tinker's Construct, nebo už mám dost surovin na Industrial Craft. Tak napište do komentáře, co byste chtěli. Si tu jenom udělám tu. Kolik mám? Jo, ještě času. Dám to sem. Jak peču na dřevě, protože stačí vykopat jedno dřevo a spadne celý ten velký strom, takže je to lepší než uhlí. Uhlí použiju na něco třeba potom na parní motory, kterými budou pohánět kvery. Kver je takový velký těžící stroj. No a tohle teď nebudu různě kecat blbosti a vyzkoušet. Jdu si opravit krumpáč. Vidíte? Takhle. A mám ho opravený. Ten tool station si vezmu s sebou. Ten se craftí. Jo, ten se craftí tak. Udělám to víc, ale ne těch. Tak. Nejdřív potřebuju to. A pak si ještě udělám crafting table. Když to spojím, tak mám tak. Tool station. Tohle sem. No a tak teď jdu vyzkoušet tu lopatu, jak je rychlá. Najdu si tu nějakou nebo jo, tady. Jo, to je jako železný. Co se ještě dělá z toho kvardu? Tohle kvery. Takové. Se určitě mělo něco dělat. Z jakého je to módu? No to jsou. Ne, mod. No tak. Mod. Opět energist. Aha, to je tohle. Tak z toho si udělám potom sklad. To jsem ani neviděl, že tu je. To nebudu lejtovat zbytečně kvár. Krápný. No, ale tu lopatu už si nechám. No tak. Já nevím teď co dělat. Nebo že bych už... Já začnu už ten Industrial Craft, ale úplný základy. Generátor a možná ještě macerátor a elektrickou pec, jestli na to budu mít surovinu. No vlastně já nebudu mít surovinu. Určitě nebudu mít. Protože já nemám gumu. No, tak si tu zase dám gumovníky a hod příště, no. Les. Jenom ani les. Tady si někdy musím udělat nějakou rovnou plochu, abych to tu mohl pěstovat. A nepěstovat. Ne, mrkve vrst. To jsem si tady udělal asi i za kamerou toho farmu. Ale... Asi jste si všimli, že mám železné boty. To mám... to mi domů přišel nějaký někdo v železný brnění a měl všechno železný, ale nějak se bugnul do zdi, tak jsem ho zabil a ukážu vám, co z něho ještě padlo. Tady to mám. Je to takový ruční kanon. Takhle na zombíka namířím. Vedle. Nabij se.
Ale nevím, jak se s ním střílí. Může mít blíž. Nic nedělá. Ho, dělá něco. Zkusím ještě, jestli zničí. Ne, nezničí. No. To pak někam si vezmu na výpravu. Ale nebudu potřebovat luk. Teď si to odložím. Tak a jdu zasadit ty gumovníky konečně. Tady dám jeden. Doufám, že je tu poměrně dost místa. Tak a ještě tak, tady vůbec. Kousek teda. No nebo celý. Potom. Roste stromečky. Kdyby jeden vyrost, tak bych možná mohl mít generátor. Ale já vlastně nemám ani redstone. Tu baterku. Tak, jak chci vidět, jak se ta baterka. On mi ukáže. To je fajně ta Irony. Ale já chci tu baterku. R, B, A. No, B, A, to je. Jo, redstone. A ten já nemám. No to budu potřebovat. Tak ten kroupat. To už bude asi už i konec videa. Tak v příštím díle asi začnu ten Industrial Craft a nějaký díl potom udělám tady tu velkou pec. Tak, čau.